Vítejte přátelé u čtvrtého dílu našeho epického koutku. Čas nám letí a tak je tu další týden. A s dalším týdenem, jak už to zatím bývá zvykem, zde máme novou free hru z launcheru Epic Games Store. Tentokrát se jedná o indie hru The Bridge. The Bridge je 2D logická hra, jež vyšla v roce 2013 a měla velice slušná hodnocení. Jelikož je to logická hra, a tedy se jedná o překonávání jistých logických hádanek, překážek a tak podobně, tak jsem se rozhodl pro tentokrát pojmout toto video trošičku jinak. A místo abych vám kecal do hry, tak si pojďme popovídat, v čem tkví logické hádanky této hry. A tak se dostáváme k první kapitole. První kapitola The Bridge nás seznámí se základy toho, oč tu vlastně běží. Aneb gravitace. Ano, v této hře, podobně jako v Horácovi, který jsme natáčeli minule, si hrajeme s gravitací. A ano, i tady můžeme přepadnout přes planetu, ale ne, žádná ukázka tu pak není. Tedy zde nám ukazují, že za pomoci změny gravitace se máme dostat z bodu A do bodu B. Bod B zde představují dveře. Překážkou může být to, že dveře budou zamčené a v tom případě musíte dostat klíč a taky obří koule, která se při změně gravitace hýbe spolu s námi. Při dotyku oné kouly okamžitě zmizíte. První kapitolou prolítnete opravdu velmi rychle, je jednoduchá, jenom hru představuje, nebude vás zdržovat kromě načítaček, které na poměrně krátké minihry jsou docela zdržující, ale to vzhledem k tomu, jak se hra krásně hraje, lze velmi snadno odpustit. V druhé kapitole už nám představují Vortex, aneb takový nějaký vír, který nás vcucne a už nepustí, pokud to nějak nezařídíte. To, co má hra zařízené opravdu krásně, jsou ony překážky. I koule, i Vortex můžou být nepřítelem, aneb vyněte se za jakýchkoliv podmínek, anebo taky přítelem, protože jenom za pomocí nich se třeba můžete dostat dál a jeden vás může uchránit před druhým. A díky tomu hra využívá veškerý potenciál mechanik, které vám představí. Druhou kapitolou se prokoušete také docela rychle, i když tady pro mě bylo jedno místo, na kterém jsem se docela zasekl, ale nakonec to bylo triviální, jak už to tak bývá, jenom prostě to člověk za začátku nevidí. Třetí kapitola ovšem, tady už mluvíme o něčem jiném. Při představení třetí kapitoly nám ukazují inverzi aneb dvojí gravitaci. Ve chvíli, kdy jsem si četl dvojí gravitace, tak už jsem věděl, že to bude můj konec, protože v tomhle má představivost opravdu selhává. Nicméně dvojí gravitace není největší překážkou této kapitoly. Jde hlavně o to, že invertované můžou být taky dveře, klíče a ony koule, které nás doprovází celou hrou. Ve chvíli, kdy jsou invertované dveře a vy ne, tak nimi nemůžete projít. Ve chvíli, kdy máte invertovaný klíč a vy nejste invertován, nemůžete si vzít onen klíč. A přiznám se, že zde už byla místnost, kterou jsem prošel jen tím, že jsem, chodil, protože nemám nejmenší tušení, jak jsem to vyřešil, ani jak jsem to měl vyřešit. Jenom jsem tak nakoukl na čtvrtou kapitolu a viděl jsem, že tam nám představují místo, kde se můžete držet a měnit gravitaci okolí, aniž by to na vás mělo jakýkoliv vliv. Což přináší novou řadu překážek, lépe řečeno novou řadu možností, jak řešit logické hádanky této hry. Tyto tři kapitoly jsme prošli za necelou hodinku a půl a musím říct, že přestože logické hry jsou něco, čemu se absolutně vyhýbám, tak mi epický koutek opět dokazuje, že ne každá logická hra je špatná, rozhodně jsem se u hry bavil, má příjemně kreslenou grafiku a celou hru vás doprovází docela příjemný zvukový podtext, který dodává na atmosféře. Tedy pokud se vám hra zalíbila, už se nemusíte bát, žádné další spoilery nepřijdou, nyní už se můžete do řešení hádanek zcela ponořit sami. Nezapomeňte si však hru The Bridge zdarma vyzvednout na launcheru Epic Games Store a to do 31. Tohle tedy ode mě bude pro dnešek vše, příště se uvidíme nejspíš už v našem klasickém formátu a ne cca 2 hodiny hraní sestříhané do 10 až 15 minut záznamu. Děkuji vám za pozornost, přeji krásný den a také příjemné a hlavně klidné řešení hádanek.